českém vysokém školství se sice podařila masifikace, na vysoké školy chodí víc než polovina věkové kohorty 19-letých, což je normální a všude po světě to tak je, ale nedaří se vtahovat do toho systému děti se studijními předpoklady z prostředí, kde ani jeden z rodičů nebyl vysokoškolák. Nebo děje se to v mnohem menší míře, než se to děje ve Spojených státech, ve Finsku, v řadě zemí. Prostě nedaří se identifikovat talenty v prostředí, které samo nemá tu motivační sílu, že prostě že rodiče, děti od malička honí do kroužků a dají je na víceleté gymnázium a v podstatě jsou to takové ty děti, které já někdy trochu s nadsázkou říkám, jako nemůže žádný školský systém zkazit. Jo, jsou studenti, kterým prostě žádná vysoká škola, i kdyby byla špatně provozovaná, neublíží, protože oni už jsou tak jako silně motivovaní, vědí, jak si tu cestu nacházet, že téměř tu instituci s prominutím nepotřebují. Ale pak je řada prostě případů, kdy bez promyšleného způsobu výuky nevytáhnete prostě do toho systému děti, které nemají řadu návyků z domácího prostředí, rodiče se jim z nějakých důvodů nevěnovali, neučili je cizím jazykům, já nevím čemu všemu. Tak české vysoké školství za prvé nefunguje jako sociální výtah. Za druhé, české vysoké školství trpí obrovskou mírou studijní neúspěšnosti, už si toho všímají novináři. Z těch studií, která jsou zahájena, prakticky polovina není dokončena. To má různé důvody, ale prostě řada studentů se zapíše na nějaký obor, který nedokončí. Mnozí z nich pak přejdou na jiný, nebo si zapíšou souběžně tři, pak si to zúží na dva, pak na jeden. Ale ten systém drží mnohem větší kapacitu, zejména v prvních letech toho studia, než je efektivně potřeba. To ten systém prodražuje. Zároveň to svědčí o tom, že existuje nějaká informační neshoda mezi těmi stranami, že možná jdou studovat ty děti věci, které nevědí, co jsou, a možná vysoké školy jsou pořád nastaveny na to, na co byly nastaveny před 30 lety, že studuje 10% těch nejtalentovanějších a dobře připravených z prestižních gymnázií. A to jsou ty děti, kterým fakt nelze ublížit. A tenhle problém je obrovský a v řada zemí se znepokojuje tím, když je ta neúspěšnost 10%. V téhle zemi je 50%. A na technických univerzitách je ještě vyšší.